Je to kriticky ohrožený taxon, tak vlastně každý jedinec je důležitý. Takže my vlastně tím eliminujeme teda to, že by ten pták by nebyl použitelný do chovu, takhle vlastně my budeme socializovat ještě dobře, potom s dalšími mláďaty a ona vlastně vyroste normálně psychicky zdravého jedince, který bude schopen další reprodukce. Když to analyzujete ty data potom a třeba zpětně po půl roce, po dvou roce. Jo, to bylo teda opravdu pidi, teda jako.